Na konci vesnice v Novém Podvorově, schován mezi stromy, u Vysoké Lípy stojí dřevěný kříž. Je tady na kopci už 134 let a protože ho místní mají rádi, rozhodli se, že ho po letech nechají opravit. Po dokončení všech restaurátorských prací a zasazení kříže zpět na místo, už jen zbývalo slavnostně ho nechat znovu vysvětit. Při této příležitosti se v sobotu 27. září konala přímo u opravené památky mše svatá. A radostně voláme, svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů. Sešli jsme se tady dneska u příležitosti znovu vysvěcení našeho staronového kříže, který je nejstarší památkou v naší obci. Kříž je datovaný od roku 1881. Tenkrát čejkovický farář pan Keller požádal o vysvěcení kříže, který naše rodačka Kateřina Konečná chtěla postavit ve Vinicích místo starého kříže, který už byl zničený. V 60. letech tohoto minulého století byl kříž amatérsky spraven, zpevněn, ale teprve v letošním roce se dočkal totální rekonstrukce. Taky naše paní místostarostkyně Věra Truxová má na tom lví podíl, protože to byl vlastně její nápad celý kříž zrekonstruovat. Na opravě kříže pracovali restaurátoři z Brna. V průběhu prací používali jak staré osvědčené techniky, tak i moderní metody. Hotovo bylo za 9 týdnů. Fakticky ty restaurátorské práce na tom kříži je možno rozdělit do takových dvou etap. Tou první etapou byla takzvaná vákuová petrifikace, což tady u toho předmětu, který teda je 6,20 m dlouhý, se provedlo tak, že byl zavařen do polyetylenové folie, pomocí vývěvy z toho byl odsát vzduch a byla do toho napuštěna petrifikační látka v několika cyklech a ta vlastně zpevnila tu degradovanou dřevní hmotu. V druhé fázi potom docházelo k opravám toho kříže. Použili jsme takovou korkovou drobnou, jemnou korkovou drť, takové jemné frakce spolu s chlorkaučukem, protože bylo potřeba uzavřít ty trhliny. No a ve finále jsme v podstatě provedli povrchovou úpravu. Je provedena klasickou lněnou fermeží tak, jak to pravděpodobně dělali, s velkou pravděpodobností dělali naši předkové. Se na tom pochopitelně podíleli i naši kolegové, kteří restaurují malbu a kteří právě prováděli tu barevnou úpravu a kromě jiného malovali i ten obrázek. Zcela evidentně tam původně nějaký byl, bohužel byl ztracen a tak jsme se právě s paní místostarostkou a tak dohodli, že tam uděláme tady tu panenku Mariu Sedmi Bolestnou, která se ostatně na podobných křížích celkem často vyskytuje. Asi hodinovou sobotní mši zakončil kněz znovu vysvěcením staronové památky. A i když se sedělo venku na mírném dešti, nikomu z přítomných to nevadilo. Čekali totiž až do konce, kdy si budou moci na dřevěný kříž sáhnout a třeba si i něco přát. Tento akt znamená pro místní takový, jako kdyby zase nový rozměr jejich života, kdy jsme žili na obnovený kříž, tak jako kdyby se otevřela také historie, ten kříž tady stojí skoro více jak polovinu existenci obce, přesně 134 let, a je to pro ně taková slavnost duchovní a také slavnost taková společenská, obojí se tady prolíná. Symbol kříže pro křesťana vlastně je to hlavní znamení, ve kterém je naše záchrana a spása. A kříž se vlastně dotýká celého lidského života. Kříž na čele, který dělá maminka, kříž, který visí na stěně, který má být v domě, kde křesťané žijí. Potom kříž v ruce umírající, když člověk odchází na věčnost. Kříž na hřbitově, který je znamením spásy a záchrany. A také vlastně kříž znamení vítězství Ježíše Krista, který se má objevit při tom jeho druhém příchodu. Takže kříž nás vlastně provází po celý život. A také kříž utrpení a bolesti, které nějak všichni neseme. Po skončení slavnostního obřadu začala neoficiální část programu přátelské posezení v místní restauraci. Za zvuku dechové hudby Kmotřenky z Čejkovic tak mnozí sousedé z Nového Podvorova společně pobesedovali a vydrželi zpívat nebo tančit dlouho do noci.